Nová jurta pro sportovku. Pojďme se do toho pustit. Jurta je, jak asi víte, obydlí mongolských soudruhů. Ale pro nás ve škole je to prostor pro hry, tvoření, diskuse a hledání. Je to místo pro vzdělávání dětí i dospělých. Na sportovce máme sen. Postavíme s vaší pomocí jurtu. Prostor pro zázraky.